podezřelý. Našla jsem tě. Ztratil ses. To není důležitý. On se vrátil. Kdo? Hlídač. Je v kanceláři. Jo, pravda. Měli bysme ho zabít. Tak pojď, Tojčiko. Nechci jít. A proč nechce jít? To je naše priorita. Tak pojď. Haló. Ah, zdravím. Vítej na své první noční směně. V pici... Nevoj se, kuriťák, sakra! Žádnej strach, ona ho dostala! Nice! Zabij ho! Ne. Nezabiju ho. Nikoho nebudu zabíjet. Proč nemůžeme být s lidmi přátelé? Jaká je pointa zabíjení? Je čas přestat. Zbláznila ses? Zabij to monstrum a to okamžitě! We'll be right back.